Bhagavatam ki jai, Grantha Shrimad-Bhagavatam ki jai, Gaura Bhakta-vrinda ki jai, Nitai Gaura. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from Shrimad-Bhagavatam, from the 10th canto, chapter 3, entitled The Birth of Lord Krishna, text 21. Čteme ze 3. kapitoly 10. zpěvu Šrimad-Bhagavatam, která se jmenuje Narození Pána Krišny, slov 21. Tamasya lokasya vibhori rakshisu. Tamasya lokasya vibhori rakshisu. Grihe vatirno simama kileshvara. Rajanya sangya surakati yuktapaya. Nirvyuyamana nihanishyase chamu. Tamasya lokasya vibhori rakshisu. Grihe vatirno simama kileshvara. Rajanya sangya surakati yuktapaya. Niryuyamana nihanishyase chamu. Tamasya lokasya vibhori rakshisu. Grihe vatirno simama kileshvara. Rajanya sangya surakoti yuttapaya. Nirvyuhamana nihanishyase chamu.
please. Ty, pane, Asya tohoto světa, Lokasya zvláště této Martyaloky, planety Země, Vibo o nejvyšší, Riyakshishu jelikož si přeješ zajistit ochranu před rušivým působením asurů. Grihe V tomto domě Avatina Asi v ní se zjevil Mama jméno Akila Ishvara ačkoliv jsi vlastníkem celého stvoření. Rajanya Sangya Asura Koti Yuta Pai S miliony démonů a jejich stoupenců, vystupujících v rolích politiků a králů, Nirvyu Yamana kteří se pohybují po celém světě. Nihanisyase Zabiješ Chano armády, příslušenství, vojáky a družiny. O můj pane, vlastníku celého stvoření, nyní se zjevil v mém domě s tou ochránit tento svět. Jsem si jistý, že zničíš všechny armády, když se pohybují po světě pod vedením politiků převlečených za kšatrijské panovníky, kteří jsou však ve skutečnosti démony. Musíš je zabít, abys ochránil nevinnou veřejnost. Význam. Krishna se na tomto světě zjevuje se dvěma záměry. Paritrana sadhunam vinášaja četuškritám, aby ochránil nevinné, zbožné, dané pána, aby potíral všechny nevzdělané, nekulturní asury, kteří bezdůvodně štěkají jako psi a rvou se o politickou moc. Je řečeno kalikále nám lutuje Krishna-avatar. Hnutí Hare Krishna je také inkarnací Krishny v podobě svatého jména Námarupe. Každý z nás, kdo se skutečně bojí asurských vládců a politiků, musí uvítat tuto Krishnovou inkarnaci. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Pak bude před trápením působeným asurskými vládci ochráněn. V současné době jsou tyto vládci tak mocní, že se po dobrém či po zlém zmocňují nejvyšších míst ve vládě a pod záminkou zajištění bezpečí národa nebo nějakého stavu nouze vykořistují nespočetně mnoho lidí. Pak jeden asura porazí druhého, ale lidé trpí dál. Celý svět je tedy v povážlivé situaci a hnutí Hare Krishna je jedinou nadějí. Pán Nrsimhadev se zjevil, když Prahláda neúnosně týral jeho asurský otec. Kvůli těmto asurským otcům, tím měníme vládnoucí politiky, je nesmírně těžké hnutí Hare Krishna šířit. Ale jeho prostřednictvím se nyní Krishna zjevuje ve svém svatém jménu a tak můžeme doufat, že tito démonští otcové budou zničeni a na celém světě bude nastoleno Boží království. Svět je nyní plný asurů v rouchu politiků, gurů, sádhů, jogích a inkarnací, kteří odvádějí veřejnost od vědomí Krishny, když může společnosti poskytnout skutečný prospěch. Om Jnanatinandasya Gnanam Sarakriya Chakshurumritam Yenam Tasmai Sri Gurave Namaha Mukhaṁ Karoti Vāchanam Pangam Angayate
Yet Kripatamaham Vande Shri Guru Dinatarinam Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Atra Sargati Sargascha Stanam Doshnam Utaya. It is stated that the primary creation is coming from the Supreme Personality of Godhead in his form of Mahavishnu. Je řečeno, že prvotní stvoření pochází z osoby nejvyšší osobnosti božství v podobě Mahavishnu. When all the universe are appearing from the pores of Lord Mahavishnu, we can say the primary creation is taking place. Když vycházejí všechny vesmíry z kožních pólů Mahavishnu, můžeme říct, že to je to prvotní stvoření. When the Lord expands himself and enters into each universe as Garbhodakshaya Vishnu, and from his lotus navel appears a lotus flower on which Lord Rama appears. Tomu se Pán expanduje, jako Garbhodakshaya Vishnu vstupuje do každého vesmíru a z jeho pupku pak vyrůstá lotosový květ, na kterém se rodí Pán Brahma. And then within the world of that lotus, Lord Brahma finds the ingredients for the creation. No a uvnitř toho lotosu Pán Brahma nachází složky, všechny složky pro stvoření. The 14 planetary systems are situated on the stem of the lotus. 14 planetárních soustav se nachází na stonku toho lotosu. And Lord Brahma completes the creation of the material energy. Pán Brahma dokončuje to stvoření hmotné energie. So the first creation is known as Sarga and the second one is Visarga. Takže prvnímu stvoření se říká Sarga, druhému Visarga. So within that creation there are facilities for various living beings. To stvoření dává podmínky pro různé druhy živých bytostí. Shrimad explains that the material world, although it is controlled by Krishna, it is not created according to the desire of Krishna. Prabhupada vysvětluje, že i když hmotný svět podléhá Krishnovi, tak není stvořený podle jeho přání. It has been created to fulfill the desires of the rebellious living entities. Stvořený proto, aby se naplnila přání spodních živých bytostí. Krishna had no desire to create the material world. Krishna sám neměl takovou touhu vytvořit hmotný svět. But sarvasya chaham linisani visto matasmiti jnanapovanamscha. Krishna arranged for facility so that some living beings could remember him and some could forget him. Krishna zařídil prostředí, aby živé bytosti některé na něj mohly vzpomínat, některé zapomínat. It was the desire of the living being. Byla to touha té živé bytosti. And therefore, from the beginning of the creation, there are two types of living beings. Už od počátku stvoření existují dva druhy živých bytostí. The Sura and the Asura. Surové a asurové. Or the devotees, or the demigods, and the demons. Byli oddaní nebo polobozí a démoni. So, demons are there at all times. Démoni vždycky existují. And therefore we are reading about very powerful demons in the past. Čteme o velice mocných démonech v minulosti. For example, in the Ramayana, we can read quite a ghastly description about the demonic rakshasas of that time. Jako v Ramaje můžeme číst docela hruzostrašné popisy těch démonských rakshasů. It is stated there that Ravana had just conquered the plain from Kubera. A tam je řečeno, jak Ravana právě získal Vimana letadlo od Kubery. So this Vimana, or this plane by which
one could fly in the sky was very opulent. To bylo velice bohaté letadlo, se kterým se mohlo letat po nebi. After all, Kuvera is the treasurer of the Devas. Nakonec Kuvera je pokladník Devů. And Ravana was able to control that plane simply by his will. A Ravana dokázal ovládat to letadlo jenom svojí vůlí. So it was a very good machine. Takže to byl dost dobrý stroj. Because usually machines don't do what you want them to do. Většinou stroje nedělají to, co po nich člověk chce. Sometimes. Někdy. So Ravana was very pleased. Takže Ravana z toho měl radost. And he was flying through the sky, accompanied by many powerful rakshasas who were also riding various vehicles, animals. Letal po nebi v doprovodu různých rakšasů, kteří také měli svoje dopravní prostředky, různá zvířata. And it is described how they at one point descended from the sky and attacked a whole group of sages who were performing a sacrifice in the forest. Je popsáno, jak v jednu chvíli slétli z nebe a napadli skupinu mudrců, kteří prováděli oběti v lese. They disturbed the sacrifice, they killed many of the sages. Narušili jejich oběť a zabili mnoho těch mudrců. So it's like a ghastly description. Takže to je dost hruzostrašný popis. And that in Treta Yuga. A to bylo v Treta Yuga. Now in Kali Yuga, that the division of society is still like that. Teď v Kali Yuze pořád je společnost takhle rozdělena. Devotees and demons. Na oddané a démony. That is eternally so. Je to tak větší. That will not change. To se nezmění. But with the passing of the yugas, the demons become less powerful, not less demoniac. A s tím, jak pokračují jugy, tak ti démoni jsou čím dál méně silní, ne méně démonští. There is another story about Ravana who was facing great difficulty in the battle against Lord Ramachandra and his army of monkeys. To je jiný popis, jak Ravana měl velké těžkosti v bitvě s pánem Ramachandrou a jeho opicemi. And Ravana went to Bali Maharaj. Ravana se vydal za Bali Maharajem. After all, he was the king of the Daityas. Nakonec král Daityů. And powerful. Který byl mocný. So he went there and asked him for help. Takže za ním šel dát to pomoc. And Bali Maharaj said, I'm very old now. I cannot personally fight. Bali Maharaj říkal, já už jsem moc starý, já už nemůžu sám bojovat. But I can help. Pomoc můžu. You come with me. Pojď se mnou. And he took him into his palace, into some very large quarters where there was a big mountain of gold. Teď ho vzal do svého paláce a tam byly nějaké komnaty obrovské s velkou horou zlata. And Bali Maharaj said, yes, you can have this gold. Bali Maharaj říkal, tak můžeš mít tohle zlato. So Ravana was very pleased. Oh, I can have all this gold. To Ravana potěšilo, to může mít jako všechno tohle zlato. Yes, you take it. No, vem si. And then Ravana, he tried to take that gold. Tak Ravana se pokoušel vzít to zlato. But it was an enormous mountain, all in one piece. To byla obrovitánská hora, všechno jeden kus. And he tried to move it and he couldn't move it. Jsem chtěl pohnout a nehnul jsem. Then Bali Maharaj said, it's a little difficult to move, isn't it? Bali Maharaj říkal, trochu těžký s tím hnout, jo? Have a good look at the shape of this mountain. What does it look like? Podívej si dobře, jaký má ta hora tvar, co vypadá, jako co. And then Ravana said, it looks like a gigantic earring. A Ravana říká, no vypadá jako obrovská náušnice. That is right, Bali Maharaj said. This is the earring of Hiranyakasipu. Bali Maharaj říká, jo, to je pravda, to je náušnice Hiranyakasipu. And he tried to fight with Lord Vishnu.
and he was killed. And now you are going to try and you cannot even move his earring? No, on taky bojoval, nebo snažil se bojovat s Višnovem a přišel do života. Teď ty se bojoval s Višnovem a ani nemůžeš zvednout jeho náušnice. Return Sita. Radši vrať Situ. Anyway, Ravana didn't like that advice, as we know. No, jak víme, tahle rada se Ravana nelíbila. So it shows in that story that the demons are becoming less powerful over time. Ten příběh ukazuje jenom, jak démoni ztrácejí s postupem času na síle. But the demoniac mentality is still the same. Ta démonská mentalita zůstává stejná. Isvaraham aham bhogi, I am the controller, I am the enjoyer. Já jsem ten vládce a ten, kdo si užívá ten. So also in this particular narration where we are discussing the appearance of Lord Krishna, we are about to face the confrontation with Kamsa. Jako tady v tom vyprávění, které se týká zjevení Krišny, tam se taky dočteme o konfrontaci s Kamsou. And again, Kamsa proves to be completely demoniac. Kamsa taky dokazuje, že je naprosto démonský. He doesn't care who he is killing, one after the other. A je mu úplně jedno, koho zabíjí, jednoho po druhém. Ready to kill so many children. Nevadí zabít spoustu dětí. Ready to kill his own sister and brother. Klidně by zabil vlastní sestru a bratra. So Kamsa's demoniac mentality is very strong. Kamsova démonská mentalita je velice silná. And Krishna, well, it's not a matter of just trying to convince Kamsa to give up his demoniac ways. Nejde se snažit přesvědčit Kamsu, aby přestal s tím svým démonským počínáním, uvažováním. It appears that he is so fixed in his demoniac mentality that there is no other option than to kill him. To vypadá, že on je tak upevněný v těch svých démonské mentalitě, že není jiné řešení, než ho zabít. And ultimately, we know that during that wrestling match in Mathura, when Krishna and Balaram first defeated Chanura and Mustika, that then finally Kamsa was killed. Víme, že potom během té zápasnické soutěže v Matuře Krishna a Balaram nejdřív zabili Chanuru, Muštiku a potom nakonec i Kamsu. In the Harivamsa it is described how Krishna and Balaram hit those two wrestlers, Chanura and Mustika, on the head, and that their eyes popped out and were hanging like. Harivamsa popisuje, jak Harivamsa popisuje, jak Krishna Balaram praštili Chanuru a Muštiku, až jim vypadly oči z důlku a potom se jim houpali na nějakých vláknech. So, and Kamsa was defeated shortly after. Brzy na to Kamsa taky přišel o život. So in this way we see that apparently some demoniac personalities, it seems that to correct their demoniac mentality, that death is the only solution. Takže to vypadá jako, že aby se napravila démonská mentalita některých osob, tak jediným řešením je vlastně smrt. That is more or less what this verse is also saying. To vlastně tenhle verš taky říká. That there are many demons who are dressed like Kshatriya rulers and they must be killed by you for the protection of the innocent public. Je tady mnoho démonů převlečených za kšatrijské panovníky a ty musíš zabít, abys ochránil nevinnou veřejnost. Paritanai sadhanam vinasya sadushkritam. To protect the devotees, to annihilate the demons. Ochránit oddané a zabít démony. But we see that in this age of Kali, when Lord Chaitanya appeared, that his objective was not to kill the
the demons. My vidíme v tomhle věku Kali, když se zjevil Pán Chaitanya, tak neměl za cíl zabíjet démony. After Jagai and Madai in particular had beaten Lord Nityananda with a clay pot on the head. Když Jagai, zvlášť Madhai, který přímo praštil Nityanandu do hlavy nějakým střepem z hrnce. Lord Chaitanya appeared in that place immediately and was ready with his Sudarshan chakra to kill them. Okamžitě se tam Pán Chaitanya objevil a se Sudarshana čakrou je chtěl hned zabít. Nityananda stopped them. A Nityananda ho zastavil. Nityananda said, no, in this incarnation, you have not come to kill the demons. A říká, ne, teď v téhle inkarnaci si nepřišel zabíjet démony. You have come to deliver them. Přišel si je osvobozovat. So that is our good fortune. To je naše štěstí. Otherwise, I don't know what our fate would be. Nevím, jaký byl náš osud. Because most of us, unfortunately, were born in the demoniac species. Většina z nás bohužel se narodila v démonských druzích. Yes, little demon families. That is where we appeared. Jsme se narodili v rodinách malých démonů. From demon mothers and fathers. Démonským otcům a matkám. So, it is interesting how everyone has this tendency to see himself as good. Zajímavé je, jak každý má tu tendenci vidět sebe sama jako, že je dobrý. I am sincere, but I may have a few weaknesses. Já jsem upřímný, možná mám nějakou tu slabost. But that can be excused. To se dá omluvit. After all, there are difficult circumstances. Stejně jsou takové těžké okolnosti. But actually, I'm a good person. Já jsem dobrý člověk. Even the demon is thinking like that. Démon takhle uvažuje. So somehow or other, even the most sinful person is finding ways to justify his actions. Čili ten největší hříšník si nachází způsoby, jak si ospravedlnit svoje konání. Anyway, of greatest interest to us is that this is the particular age where Lord Chaitanya's mercy is prevalent. Co je pro nás velice zajímavé, že v tomhle věku je právě přítomná milost Pána Chaitanya. So we are not interested in killing the demons. We are interested in killing the demoniac mentality. Nemáme zájem zabíjet démony, ale démonskou mentalitu. Knowing that Krishna is all powerful. S tím vědomím, že Krishna je všemocný. And knowing that Krishna is all attractive. Krishna je dokonale přitažlivý. And knowing that ultimately every demon can transform into a devotee. Víme, že nakonec se každý démon může proměnit v oddané. By the power of this movement. Silou tohle hnutí. Still, some demons may be killed. Možná někteří démoni taky přijdou o život. But we don't make that our mission. Ale tak z toho neděláme svoji misi. We make it our mission to simply distribute transcendental knowledge. My děláme za svou misi jenom rozdávání transcendentálního poznání. This distribution of transcendental knowledge is the highest taste. Rozdávání transcendentálního poznání má taky nejvyšší chuť. It is said in the ISKCON that this Sankirtan movement it is the nectar for which we are always anxious. V šikšástaci je řečeno, že tohle Sankirtanové hnutí je nektar, po kterém pořád dychtíme. Anandam buddhivardhanam pratipadam purnamita svadam sarvasnatanam paramvidayate Shri Krishna Sankirtanam. It is through this glorification of Krishna that everything will be transformed. Oslovováním Krishny se všechno promění. Therefore, we are not
having an agenda to remove certain political leaders who are demons by force. My nemáme na programu odstraňovat nějaké démonské politické vůdce silou. But we are very determined to spread Sankirtan. Jsme velice odhodlaní šířit Sankirtané. And we will not be stopped. A v tom nás nikdo nezastaví. We will not be intimidated by opposition. A žádná opozice nás v tom nezastraší. Opposition will be there. Opozice bude. Prabhupada explained that several times. When the devotees were facing opposition, that is natural, that will come. Prabhupada několikrát říkal, když obraní se setkali s nějakou opozicí, že je to přirozené a že to přirozeně přijde. But we will not stop. Ale my neskončíme. So our primary objective is to glorify Krishna publicly. Hlavní cíl je veřejně oslavovat Krishnu. Not privately. Ne privátně, soukromně. Oh yes, some time also must be spent privately. Nějaký čas taky musíme trávit soukromně. Early in the morning we are chanting japa. Brzy ráno zpíváme japu. Quietly for ourselves. Potichu jenom sami pro sebe. We are turning to Krishna. Vracíme se na Krishnu. Everything else to be put aside, whatever it is. Všechno ostatní dáváme stranou. Nothing important, only now this connection with Krishna through the chanting of the holy name. Nic jiného není důležité, než to spojení s Krishnou, skrz zpívání svatého jména. Everything else can wait, must wait. Všechno ostatní může počkat a musí počkat. That is essential. To je podstatné. But then we must glorify Krishna publicly. No, potom musíme oslavovat Krishnu veřejně. That is the Sankirtan movement. To je Sankirtanové hnutí. Right. Either by chanting the holy name, or by other means of glorifying Krishna. Buď zpívat svaté jméno, nebo jsou jiné prostředky, jako oslavovat Krishnu. We may retreat in a forest. Můžeme se stáhnout do lesa. That is to chant Hare Krishna. Abychom tam zpívali Hare Krishna. And to have all the time to discuss about Krishna. Abychom měli všechny čas na to rozmluvat o Krishna. Now we don't need to go anywhere. Nemusíme nikam chodit. We have nothing to do. Nemusíme nic dělat. But the whole day talking about Krishna, hearing about Krishna and chanting. Celý den mluvit o Krishnovi, poslouchat o Krishnovi, zpívat. Intense. To je intenzivní. Of course we can gossip a little bit in the corridors. Mezi tím si můžeme taky potlachat někde v chodbách. To get a little bit of relief from that sudden increase in hearing and chanting. Abychom si trochu ulevili od toho najednou nárůstu naslouchání, zpívání. But even then, somehow or other in these retreats, everyone increases his hearing and chanting. Stejně na takových akcích každý nakonec posílí svoje naslouchání, zpívání. But that must translate or result in also afterwards distributing the mercy. Musí to vést taky k tomu, abychom nakonec milost rozdávali. It is that is the Yuga Dharma. To je Yuga Dharma. The particularly prescribed religious activity for this age. Náboženská činnost přímo předepsaná pro tenhle věk. Kalu tatari kirtans. That is ultimately what will work. A to je, co taky bude nakonec fungovat. It is in distributing the mercy that we will actually experience the higher taste. Při rozdávání milosti pokusíme vyšší chuť. To a point that we can leave the lower taste. Až do té míry, že budeme schopni opustit tu nižší chuť.
Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur writes one letter. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur píše jeden dopis. And in that letter, he describes that he said Hiranyakasipu, wherever he looked, he could not see the Lord anywhere. V tom dopise píše, že Hiranyakasipu se díval kamkoliv, tak nikde neviděl Pána. And Prahlad, wherever he looked, he saw the Lord everywhere. Kamkoliv se díval Prahlad, ten viděl Pána všude. And then Srila Bhaktisiddhanta writes, and we are in between. Bhaktisiddhanta píše, že my jsme někde mezi tím. So in between Prahlad and Hiranyakasipu. Mezi Prahladem a Hiranyakasipu. That's an awkward position to be in. Takové ošemetné postavení. So yes, we are in between two identities. Jsme mezi dvěma totožnostmi. Between two worlds. Dvěma světy. Between the spiritual and the material worlds. Mezi duchovním a hmotným světem. Means attracted to both. Znamená, že nás přitahují oba. Yes, we have some taste for chanting. Máme trochu chutě pro zpívání. But we may at the same time also have lower taste. A přitom můžeme mít i nějakou nižší chuť. But if we actually want to rise above that lower taste, we have to become absorbed in distributing the mercy. Jestli se chceme povznést na tu nižší chuť, tak se musíme pohroužit do rozdávání milosti. There's no other way. Jiná cesta není. That's what it means, Harinam Sankirtan, being Yugadharma. To je, co znamená, že Harinam Sankirtan je Yugadharma. Yugadharma means it is the particular path that is available in this age. Yugadharma znamená, to je cesta, po které se v tomhle věku dá jít. Nothing else will work. Nic jiného nebude fungovat. So, I am glad that now we are in our movement taking more time for going deeper in hearing and chanting. Já jsem rád, že teď v našem hnutí věnujeme víc času tomu, abychom šli hloub v naslouchání a zpívání. I think that retreats and kirtan melas and all these kind of activities where we come together and we go deep in our chanting are important. Tyhle ty tábory, jak kirtan mely, kde se scházíme a společně zpíváme, jsou důležité. Providing they translate, providing the result is that we increase our preaching. To předpokladu, že to povede k výsledku, kdy naše kázání bude silnější. Otherwise, I think that we are going to find that we are at one point reaching a limit. Myslím, že bychom zjistili, že v jednu chvíli jsme dosáhli nějaké meze. I think if we're not becoming merciful at the same time, that we'll reach a limit to how deep we can penetrate into this hearing and chanting. Pokud nebudeme zároveň taky milostiví, tak dosáhneme nějaké meze, jak hluboko až můžeme proniknout v tom naslouchání a zpívání. Into how much we'll actually be able to meet Krishna. Nakolik budeme schopni dosáhnout Krishna. It is by distributing that mercy that we will gain great inspiration. Právě rozdáváním milosti získáme velkou inspiraci. And rise above the material platform. Budeme se moct povznést na hmotnou úroveň. So and that ultimately will change the demoniac mentality. To je to, co nakonec změní démonskou mentalitu. Also that the remnants of demoniac mentality in us. Zároveň ty zbytky démonské mentality v nás. We may recall that Prahlad was such a great devotee. Vzpomínáte, jak Prahlad byl velký oddaný. And then after Hiranyakasipu had been killed, then Lord Srimad put his hand on Prahlad's head. Po zabití Hiranyakasipu a dal Pán Srimad svou ruku na Prahladovi na hlavu. And it's astonishing that the Bhagavatam describes
that then, in that touch by the Supreme Lord, the last remnants of his birth in a demoniac family were removed. Úžasné, že Bhagavatam píše tímhle dotekem jeho ruky byly odstraněné poslední zbytky toho vlivu, které měl prahlát v sobě ze svého démonského zrození. It's astonishing. Demoniac remnants in blood. To je udivující, že v prahládu ještě byly nějaké démonské zbytky. Then what about us? Co potom my tedy? What is left in us in terms of the demoniac remnants? Co teda ještě zůstává v nás těch démonských zbytků? So to actually rise above means we have to take shelter of Lord Chaitanya. Abychom se na to povznesli, musíme si tuto čiště u Pána Chaitanya. Pray for his mercy and serve his mission. Modlit se o jeho milost a sloužit jeho misi. That is our only hope. Naše jediná naděje. I joined this movement in Vrindavan. Jsem se přidal k tomuhle hnutí ve Vrindavanu. And I was quite happy about that. No, docela jsem z toho měl radost. I had to report to the local registration, and I gave a place of residence in Vrindavan. Já jsem si tam musel nahlásit, učili nějaké místní registrace, jako místo svého pobytu jsem uvedl Vrindavan. In those days, the Dutch passport also had a place of residence, so I put it in there, Vrindavan. Že to měli tenkrát i holandské pasy, jako kde bydlíte, tak já jsem tam uvedl Vrindavan. So that was nice to have a place of residence in Vrindavan. To bylo pěkné mít jako za bydliště Vrindavan. But I always remembered that my only qualification to be there and to stay there was by serving Srila Prabhupada. Pořád jsem měl na paměti, že jediná moje kvalifikace pro to, abych tam mohl být a pobývat, byla služba Šrimad Prabhupada. I knew I had no qualifications of my own to even go to Vrindavan. Jsem věděl, že sám nemám žádnou kvalifikaci, bych mohl vůbec jet do Vrindavan. But by Prabhupada's mercy, I could enter. Díky Prabhupadově milosti jsem tam mohl vstoupit. And by serving Prabhupada, I could stay. Díky službě Prabhupadovi jsem tam mohl zůstat. And there's so many devotees that kind of felt that, oh, Vrindavan, Vrindavan, Vrindavan. So inspiring. Já jsem viděl tolik oddaných, kteří jako cítili, Vrindavan, to je taková inspirace. And that just started to take inspiration from Vrindavan directly. Šli brát inspiraci z Vrindavanu přímo. Some even said, Vrindavan is my guru. Někteří dokonce říkali, no Vrindavan je můj guru. And yes, I mean, Krishna is no different from his abode. Krishna se neliší od svého sídla. So then Krishna also acts as guru. Krishna taky jedná jako guru. But still, one must go to Krishna through a spiritual master. Přesto musí člověk přistupovat k Krishnovi skrze duchovního učitele. And by service. Skrze službu. So, Srila Prabhupada used to ask his sannyasis when they would arrive in Vrindavan, he would ask them, when are you leaving? Srila Prabhupada se vždycky ptal sannyasi, když přijeli do Vrindavanu, tak kdy zase odjedou. He wouldn't even say, welcome, nothing. Neříkal, vítej, něco takového. He did say, when are you leaving? Okamžitě se ptal, kdy budeš zase odjíždět. Because Srila Prabhupada had a sense of urgency. Srila Prabhupada cítil takovou naléhavost. Prabhupada had a vision that there was a huge fight going on. Prabhupada měl vizi, že probíhá velký boj.
a fight with Maya. Boj s Májou. And her representative, Kali. S jejím představitelem Kali. And his representatives in the form of demoniac leaders. A s jeho představiteli v podobě démonských vládců. And Prabhupada wanted to somehow or other try and leave no stone unturned. Prabhupada chtěl, aby nezůstal kámen na kamen. That means to try every possibility. Zkusit každou možnost. To somehow or other push on this more. Nějakým způsobem tohle hnutí tlačit dál. I miss that spirit a bit. Tohle nálada mi trochu chybí. To be honest. Byl upřímný. I wish that Hare Krishna movement would be on fire. Bych si přál, aby hnutí Hare Krishna bylo zapálené. But at the same time, that we would also take our time to go deep in our own spiritual life. Zároveň taky budeme věnovat nějaký čas tomu, abychom šli hloubš v našem duchovním životě. So that's why I wanted to make this point. Takže tohle jsem chtěl zdůraznit. Because it is possible, it is very possible to change this influence of Kali very quickly. Je úplně možné změnit tenhle vliv Kaliho velice rychle. If we would dedicate ourselves very seriously to preaching Krishna consciousness. Pokud se s plnou vážností budeme věnovat kázání vědomí Krishny. So that meditation has stayed with me over the years. Tuhletu meditaci mám pořád celá ta léta. And the times have changed. Časy se mění. The movement is not as missionary anymore as it was. Hnutí už není tak misionářské, jako bývalo. And it is also natural when we are so caught up in family life. Je to přirozené, když jsme prostě skončili když jsme v rodinném životě zapletení. No, not anything bad about family life. Na tom není nic špatného na rodinném životě. It's just, if you have a few kids, you have your hands full. Když má člověk pár dětí, tak má plné ruce práce. It's just the way it is. To prostě je. But it doesn't change the need of the world. Ale tím se nemění potřeba světa. The need of the world is still the same. Co svět potřebuje, to je pořád to samé. Everywhere we need Harinam Sankirtan in public. Všude potřebujeme veřejný Harinam Sankirtan. Everywhere we need Srila Prabhupada's books to be distributed. Všude je potřeba, aby se rozdávaly knížky Srila Prabhupády. It may sound old-fashioned. Může to znít staromodně. When you say book distribution is very important. Když se řekne, že rozdávání knížek je velice důležité. But what can we say? Nothing has changed. Co můžeme říct, nic se nezměnilo. Maybe we have changed. Možná bychom se změnili. But otherwise, the Yuga Dharma has not changed. Ale Yuga Dharma se nezměnilo. Still the same. Je pořád stejná. Still the same as it was when Prabhupada was here. Pořád stejná, jako když tady byl Prabhupada. Who was most transparent to that Yuga Dharma. Je byl velice průzračným prostředníkem téhle Yuga Dharma. So again and again, our movement will come to new life. Takže naše hnutí bude znovu a znovu získávat nový život. When we embrace this spirit. Když velice chtivě přijmeme tuhle náladu. Maybe I spoke very direct. Možná jsem mluvil dost přímo. But what to do? Co můžu dělat? The truth is the truth. Pravda je pravda. So any questions, any comments? Otázky? Why do we have this tendency to think that we are good and how to get rid of it?
Proč máme tu tendenci myslet si, jak jsme dobří a jak se toho zbavit? We came to this material world to enjoy. Jsme si přišli do tohle hmotného světa užívat. We came to this material world to explore our own glories. Přišli jsme tady šířit, zvětšovat svoji vlastní slávu. And to enjoy them, to enjoy our own glories. A užívat si toho, jak my sami jsme slavní. We didn't come to this world to find our own faults. Jsme nepřišli do tohle světa hledat svoje vlastní chyby. No. Our own glories. Ale svoji slávu. So that is the root cause of this tendency to think I'm good. To je hlavní příčina téhle tendence, myslet si, já jsem dobrý. And it takes time for us to actually realize that we are falling. Nějaký čas nám to vezme, než si uvědomíme, že jsme poklesli. Therefore it is said, a devotee, just as one can see himself by the light of the sun, in the same way one can know himself in the relationship with Krishna. Řečeno, že stejně jak se člověk může vidět ve světle slunce, tak může se poznat díky svému stavu s Krishnou. The more we serve Krishna, the more we realize that we are falling short. Čím víc sloužíme Krishnovi, tak tím víc si uvědomujeme, jaké máme nedostatky. But when we're under the influence of the material energy, trying to enjoy our own glories, Když jsme pod vlivem hmotné energie, tak si chceme užívat svoji vlastní slávy. I have a few faults, Možná nějakých mám pár chyb, but otherwise I'm good. ale jinak jsem dobrý. Similar question. What is the reason and how to remove this? We hear about the all blissful nature of the Sankirtan movement and distinctive knowledge publicly, but still we don't have a taste for this. And even though someone say to us, just do that, and they have so many excuses. No, I'm wrong, or I have so many things to do, and what is the reason? Když slyšíme tolik o slavě Sankirtanové hnutí a veřejného šíření, tak jaký je důvod, že pořád si myslím, no ale já na to nemám čas, musím dělat tolik jiných věcí a nemůžu tohleto dělat a jak se zbavit toho nečistí. Preaching is difficult. Kázání je těžké. Prabhupada said it takes gallons of blood to convince one person. Pán říkal, že to jsou galony krve, než aby se přesvědčila jedna osoba. So it takes a lot of austerity. To zahrnuje spoustu odříkání. Like most of the time, book distribution is difficult. Většinou rozdávání knížek je těžké. You know, sometimes it happens that everybody takes for a moment. Někdy se to stává, že si nějakou chvíli všichni berou. I remember once I was doing this street and by accident I came on a cinema where they showed the movie Gandhi, and just as I arrived, people walked out of the cinema. Jednou vzpomínám, když jsem byl na ulici a přišel jsem zrovna ke kinu, kde promítali film Gandhi ve chvíli, kdy vycházely lidi z kina. And it did 40 Bhagavad Gitas on the spot. Okamžitě jsem dostal 40 Bhagavad Gita na místě. It's a miracle. To byl zázrak. Then I liked book distribution. V chvíli se mě líbilo rozdávání. At that moment I liked it very much. V chvíli se mi to hodně líbilo. But when it was raining, like anything, and my socks were wet in my shoes, right, and I was standing there out in the street, then I didn't like it so much. Když bylo jak skonvé a mokré ponožky v mokrých botách a stál jsem tam na ulici, tak to se mi vůbec nelíbilo. When people were unfriendly, and everyone said no, then I found it very tough.
lidi vůbec nebyli přátelský a všichni, že ne, tak to bylo hodně těžké. And in the morning, when I was sitting in the Sankirtan van before going out, I was always thinking, how can I stay a little longer in this van? Ráno, když jsem si byl v Sankirtanu vanu, předtím, než jsem šel ven, tak pořád jsem přemýšlel, jak bych tady mohl posedět ještě díl. Even 5 minutes extra. Ještě aspoň 5 minut navíc. So, it is austere in that way. V tomhle směru je to náročné. The taste comes from seeing that the mercy goes out. Chuť přichází z toho, když vidíme, že milost jde ven. But on a material platform, it is austere. Na hmotný úrovni je to náročné. I also think that there are different ways that we can preach. No, taky myslím na to, že jsou různé způsoby, jak můžeme kázat. And different ways that the books can be part of that preaching. A různé způsoby, jak dělat knížky součástí toho kázání. In the beginning, Vishnu Jan, the original, had just to make sure, had a traveling festival program. V začátcích ten původní Vishnu Jan měl cestovní festivalový program. The Radha Damodar party. And the festival was going side by side with distributing books. Když se pořádal festival a zároveň se rozdávaly knížky. For some devotees that was a good formula. Tak pro některé to byl dobrý návod. So I think there are many formulas that we can think about preaching. Myslím, že můžeme vymýšlet různé metody kázání. And then make the books part of it. A udělat knížky toho součástí. If we just think everyone should go out in the street and stand there with a book bag, I think then maybe we don't have a program that can engage everyone. Pokud si budeme myslet, že všichni by měli s taškou na roh ulice a stát tam celý den, tak asi nebude program, který by si mohl zaměstnat všechny. I think that program should stay. Tenhle program by určitě měl zůstat. But now that we see in our movement that there's only very few devotees that still do that. Vidíme teď v našem hnutí, že jenom velice málo oddaných je schopných to dělat. I think the time has also come to think of different ways to preach. Takže myslím, že přišla doba i myslet to na jiné způsoby kázání. But the books have to remain part of it. Ale knížky to musí zůstat součástí. I just came back from Amsterdam where we had a meeting about the future of Amsterdam. Já jsem právě přijel z Amsterdamu, kde jsme měli meeting o budoucnosti Amsterdamu. And one of the topics we discussed was that in the 70s we got many good devotees from the street. Jsme mluvili o tom, jak v 70. letech jsme měli hodně dobrých oddaných z ulice. Now it's more difficult to reach good people on the street in Amsterdam. Teď je to těžší potkat dobré lidi na ulici v Amsterdamu. Because a lot of good people are a lot of people in the street, young people in the street are burned out. Too many drugs, too much this, too much everything. Hodně mladých lidí na ulici v Amsterdamu už má vypálenou hlavu drogami a další věci. And the devotees look for new ways, yoga preaching, this preaching, that preaching. Že oni zkoušejí nové způsoby jako jogové kázání a další. Personally, I'm not like so attracted to yoga preaching. Mě samotného moc nepřitahuje jogové kázání. But as long as the books are part of it, it's all right. Pokud jsou toho knížky součástí, tak je to pořád. So it is a time to find different ways to bring the books to the people. Je doba hledání nových způsobů, jak přinést knížky lidem. Maybe then it will be easier to involve more people. Pak může být taky snadnější víc lidí do toho zapojit. I think Vaisheshika Prabhu had some good ideas. Myslím, Vaisheshika Prabhu, že by měl nějaké dobré nápady. And showed that he was able to involve many people in distributing books who were not otherwise involved with it.
ukazuje, jak zapojit spoustu lidí do rozdávání knížek, které by do toho jinak nešli. So I think it's time to become a little more creative if we want to expand book distribution. Myslím, že je doba být kreativnější přístup, pokud chceme rozšiřovat rozdávání. That's my opinion. To je můj názor. Anyone else? I just observation in this connection. Nowadays there is a new movement, like there are some revolutionaries in Prague, protesting against the regime, and they put up their tents on a meadow in the center. For more than a month they are staying there with different posters and banners. And one of the banners was saying, "We are not slaves of the system, we are the servants of the Supreme God, Hare Krishna." Že teďka jsou nějaké nové revoluční takové pochody v Praze, že tam stanují už před měsíc před Malostranskou na louce nějaký lidi a tam různé plakáty, transparenty proti systému a jeden z transparentů je: nejsme otroci systému, ale služebníci nejvyššího pána, a tím Hare Krishna, dokonce Hare Krishna CZ. So many ways, yeah. In Germany we have, in East Germany, we have Sadbuch who goes to big festivals where there are lots of young people, and he sits there and he has a sign in front of him which says, "Ask a monk." V Sadbuch v Německu objíždí různé festivaly a vždycky se tam posadí a má před sebou cebudy, zeptejte se mnicha. And he makes the rules. A dělá odany. It works. So there are many ways that we can bring Krishna consciousness to people. Mnoho cest a způsobů, jak přinést uvědomení Krishny lidem. But sooner or later the substance becomes Prabhupada's books. A dřív nebo později s tou podstatou se stanou Prabhupádovy knížky. You know, so as we're preaching to someone, somewhere along the line, that book has to come in. Whether you do it like in the first moment, boom, book in the stomach, or whether you do it like after a little while, you know, but the book has to be there. Takže když si někomu kážete, tak v jednu chvíli nemusíte mu hned vrazit knížku do břicha, ale v jednu chvíli by na to mělo dojít, že po nějakém seznámení se knížka představí. And not only to make devotees does the book have to be there. To stay devotees, the book also has to be there. No a nejenom, aby se dělali oddaní, taky k tomu potřeba knížka, ale aby zůstávali lidi oddaní, taky potřebují knížky. Because if we don't read the books, we will not stay devotees either. Když my sami nebudeme číst knížky, taky nezůstaneme oddaní. Then we may become what is known in the scriptures as bhakta abhas. Tak budeme něčím, co písma říkají bhakta abhas. Or the dim reflection of a devotee. Chabý odraz oddaného. Bhakta abhas is a neophyte devotee or a kanistadikari. To je začínající oddaný kanistadikari. So if we don't read them, we'll become like that. Jestli nebudeme číst, tak se z nás stane něco takového. So the books have to remain in the center. Takže knížky musí zůstat ve středu. Somehow or other. Nějakým způsobem. But there can be more creative ways to present. Můžou být různé kreativní způsoby, jak je představit.